Kolko můžeš? No, tak dnešní doba od starší doby se liší tím, že v této době jsou více teplejší věci než v minulé době. Tak třeba tato fantastická kožená helma není tak teplá jako značková čepice. Tento svetr určitě není tak teplý jako tato super značková kraft. Jak se to řekne? Mikina. Já nevím, oteplená jaká. Určitě poznáte, že nějaké štíplavé návleky a nějaké zelené kalhoty nejsou tak pěkné a tak teplé jako kraftové šustáky. Dříve běžky byly dlouhé, ošklivé. No a boty byly gumové na nic. Dnešní boty, lyžáky jsou zpevněné, tvrdé, teplé a lyže kratší, hezčí, více jedou a hlavně lyžaři mají dvě hůlky a dříve měli jen jednu hůlku. Já nevím, co bych měl.